Tak ahoj lidi, dneska, teda, už jsem dlouho netočil, tak jsem se rozhodl, že budu dneska točit. Moc se mi po vás tiskalo, ale připravil jsem si pár takých věcí, co vám radši nebudu říkat, bo to je moc to víc. Tak, dneska jsem si pro vás připravil takové všechny moje lega. Některé jsem si postavil sám, třeba to jsem si postavil sám, nebo to. Ale pak jsem si vymýšlel ještě jedno a to je lego tam. Tak, teď začínáme. Takže, lego policejní na ostrově za 2100. Tak, já vím, že blbě točím s tou kamerou, ale pak tady ukážem ze zadu. Nakonec si ukážem film. Tak, pak tady máme Creator Doom, moderní dům, co se dá změnit na 3 způsoby nebo na 2. Pak Lego limuzínu, to je 900. Pak Lego limuzínu, no ta byla k tomu letadlu. Stalo to, nevím už kolik to jsem dostal tam. No. Pak to jsem ještě postavil sám, to stalo 200 korun. Takové letadlo, malé. Tak, tady máme policejní tajemství, jako, že tam jsou, co jsme o nich nevěděli. A jsou tu takové vercajky, meče, peníze. Tolik korun, tolik mili. Tady pistole, no, to jsem si vymyslel, to bylo. Tady páky, tady pouta. Tak. A teďka už jdeme na poslední. Lego, policejní stanice, já už jsem to zapomněl, všechno zapomínám, tak. Pak tady máme ještě tady takové, no, tady byl panáček. Počka, teď mi tu něco vyskočilo nějaká. Tak. Okay.
Jestli si něco slyšeli, takové ty rany, tak to bylo na půdě, bo nám tam někdo něco spravuje, víte? Máme takovou půdu. Tak, začínáme na film, nebo co chcete, asi nic, no, tak, teďka podle mě. Tak, ještě si to tak ukážeme a pak bude film. Jinak to tam mám. Na skříni, ježiši, to je takové osamotě, auto tam k tomu něco bylo, ale toto radši. Nebo to shodím, baví mě to stavět. A nepište mi nějaké škaredé věci do komentáře, jak tam byl nedávno nějaký blbec psal, ne tam ten, kdo, no a... No prostě to, ten, co psal ten jeden. Tak, začíná film. A to bude každé na soušině, pak třeba na kreator nebo na to. Hej, druhý díl. Teda, tady. Už mi to naštvalo. A jsou v klidu. Točím s novou kamerou, co stala 10 000. A dáme na kreator. Mami, mami, dívej na můj nový vrtulník, co mi koupila teta. Ano, vidím. Ale teďka mě prosím nech. Já čistím nebo dobijím naše auto. Tak jo, mami, já tě nechám. Mami, mi spadl vrtulník na střechu. To nevadí, tatínek proto přijde zítra, protože je v práci. Nech tam zatím ležet, ale já ho chci, tak si tam dolez. O půl hodiny později. Mami, já jsem tam vylezl, fakt. Tak to mu nevěřím. A v klidně si hráli. Du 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 du.
A nesmejte se mi. To dělám vždycky, bo já jsem blázen. Sociopat. Kecám. Tak. A poslední film. Lego. Vězení policie. Tam to bude taky možná. A byl vychovaný jak zvíře. On mě sežral. A teď jsem se havaroval. K tomu nepatří film. Tak. Chcete někdo vidět zpomalený film? Tak teďka na to jděte. Jestli se to vypne, tak vám už radši řeknu teďka předem ahoj. Ahoj. Tak. Jak to bylo? Tak, počkejte, to nejde na nás. Zpomala nám. Tyko. No, a to je vše. Mňam, víno a croissant. Croissant. Rozpečeme croissant. Jak to říkal on, v rohlíku. Ten. Teď to musím spravit, proto budu točit tam. Chcete vidět Lego diamant letiště? Tak teď na to jdem. Ještě ne. Tada. Klenota. Tak, ahoj, moje nejdlouhejší video. Počkejte ještě na něco. Počkejte. Čekáte. Vypne se to možná. Teď mám ale novou kameru, tak možná. Bo tam to bylo také hnusné. To už by se ta kamera dávno vypla. Před 5 minutama nebo tak. Tak, moc se s váma loučím, tak nazar lidi. A takhle vypadá můj celý pokoj. Příští video bude. Jak vypadá náš celý hezký dům. Pak další video může být to. A poslední, co natočím, úplně už nikdy nebudu točit, budu mít asi. Jak? Asi to. Jak zemře někdo tady. Tak, jako to, ale to možná ne, možná jo, točinu, tak ahoj, už nezdržuj.